Čili dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítejte, už je to 84. letník FITESu, toto utíká, který tentokrát organizujeme společně se Světem knihy. Dovolte, abych vám představil porotu nebo panel a budeme se tentokrát mluvit o cenzuře v mediálním světě. A můj panel po mé pravici Jan Bednář, novinář a předseda Rady České televize. Dobrý den. Adam Komers, Černý. Teď jsem o něm čet. Trestná poznámka. Ale je to k tématu. Je to tématu. Či vrátíme se k tomu, ano, potom. No. Adam Černý, předseda svazu syndikátu novinářů. Vlasta Venclík, filmový režisér. A pan Segi, literát. Můžu to tak říct? Ne. Literární vědec, já nepíšu nic. Literární vědec, který nepíše nic. Tak, ano? No, a přijde ještě tak později, počítáme, že tak kolem za hodinku necelou, za 50 minut, Vladimír Jus, profesor Jus, který je teatrolog a publicista. Čili to je náš panel a budeme mluvit o cenzuře jako takové. A cenzura v České republice a cenzura ve světě. Cenzura ve světě... Důležitá informace na začátek. Prosím? Důležitou informaci začátek o hokeji. A prosím, zapomněl jsem říct, nemusíte vytahovat své mobily a nemusíte běžet se dívat na televizní obrazovky, že po druhé třetině vede Česko nad Norskem 7-0. Ne? No. Tak, to je výborný. No. Máte to, pane? Tak to je důležitý. No. Tak zpátky k cenzuře od hokeje. Což je taky cenzura, že jsem šel vlastně od hokeje k tomu. Co je to cenzura? Já jsem si teda nad tím přemýšlel a zejména cenzura v České republice. Cenzura, našel jsem to ve Wikipedii, cenzura přišlo z latinského slova cenzor, což byl pán, který sbíral hlasy za římského císařství a také dohlížel na morálku. A z toho teda vznikla cenzura jako taková, tak jak ji známe my. Wikipedie říká, že cenzura je kontrola a omezování sdělování informací. Ať už předávaných mluveným slovem, tiskem nebo dalšími formami vyjadřování. Bývá zřizovaná státem, náboženskou organizací, armádou, vedení firmy a tak dále. Slouží pro udržení ideologického monopolu, uchování státního, firemního či vojenského tajemství nebo uchovávání hlásných morálních principů. Co je to hlásný morální princip, sice nevím, ale Wikipedie to říká, tak je to asi tak. No. Co je důležité pro mě, že cenzura, tam uvádí, že cenzura má mnoho svých pododdělení, takzvaných. Bývá součástí zákonů, zakázaná témata, která jsou explicitně vyjmenována v zákoně. Vojenská cenzura má za úkol utajit činnost, znalosti a technologie před i potenciálním nepřítelem a je kontrolovaná i soukromá komunikace. Firemní cenzura, to stejný firemní, náboženská cenzura je omezováno šíření myšlenek, které jsou v rozporu s vládnoucím náboženstvím. Politická cenzura, zakázání šíření informací, které by mohly diskreditovat vládní politiky. Cenzura školních učebnic. Důležitá pododdělení cenzury je, o kterém se tady musíme zmínit, je autocenzura. Sdělované informace filtruje sám autor. Nejčastěji ze strachu, ze šikanování. Moderní cenzura, selekce informace a informačních zdrojů, stranická zájmová interpretace a tak dále. Je spousta dalších malých pododdělení. Někdo říká, že cenzura je, dejme tomu, když člověk zakáže pornografii.
Zní to směšně, ale vím, žil jsem dlouhou dobu v Anglii, kde Directors Guild of Great Britain měl speciální oddělení, který vedl známý producent a režisér Michael Winner, který se zabývali zejména touto cenzurou. A tak dále, a tak dále. O tom se všem do jisté míry budeme bavit zde, ale zejména o některých aspektech. Šel jsem na internet a prolížel jsem si webové stránky a našel jsem několik bodů, které se týkají nás osobně, zejména České republiky. Máme cenzuru u našich sousedů. Všichni víme, co se děje teď na Slovensku, kde Banské Bystrici, jak se jmenuje, Kotleba cenzuroval ty divadelní představení. Vrátil jsem se z Německa, kde tam je to opravdu velice ožahavé téma, cenzura, kde veřejnoprávní televize jsou osočovány, že neuvádí správně informace, zejména o uprchlících, a je tam veliká diskuze o tom, že vláda vlastně vydává určitá nařízení, co smí a nesmí veřejnoprávní televize vysílat. Neviděl jsem žádné důkazy o tom, ale je o tom veliká diskuze v Německu. Máme tu nový fenomén. Já nevím, jestli sledujete internet. 25. května bude Senát projednávat novelu zákona o hazardu. Dle tohoto zákona úředníček na Babišově ministerstvu bude mít moc zakázat jakýkoliv web, který se mu nelíbí, kde je podezření, že bude cokoliv o hazardu. Už o tom začíná být velká diskuze a všeobecně se říká, že je to velice nebezpečný jev, který nemusí být dobře kontrolovatelný. A už 25. května se to bude projednávat v Senátu, sněmovna to už odsouhlasila. A snad ještě naposledy, já nevím, jestli jste četli Parlamentní listy, náš milovaný prezident Zeman udělal velký rozhovor v Parlamentních listech, kde vyloženě osočil Českou televizi a říká, že Česká televize se musí změnit ve státní televizi. Poplatky by měly být zrušeny a Česká televize by byla financovaná státem, čímž znamená, že Česká televize by byla státní televize, ne veřejnoprávní televize. A svým způsobem toto je pro mě cenzura nátlaku. Tak toto jsou jenom témata, o kterých by se měli zde mluvit a jistě ještě budou další témata, které vy, posluchačstvo a aktivní cenzurologové jistě budete mít na mysli a přijdete s tím do diskuze. Já bych snad začal s tím, že bych se zeptal panelu, co si o tom myslí. Začnu s Honzou Bednářem. Důležitá věc tady, celé toto jednání, celý tento čtvrtletník, tady máme pana, který to všechno zaznamenává těsnopisem. A prosím, když budete mluvit, mluvte do mikrofonu a představte se. Nebude to použito proti vám, žádná cenzura nebude, ale vyjde to nakonec v synchronu v magazínu Fitesu. Pro vaši vlastní zajímavost si to potom později můžete přečíst, co jste sami řekli. Děkuji. Dobrý den, já se jmenuji Jan Bednář, jsem, jak tady je na tom papírku napsáno, též předsedou Rady České televize. Byl jsem pozván na tuto debatu
Ivanem Bělem před nějakým časem a ačkoliv jsem si nic nepřipravil, tak je mi jasné, že toto je velké a velmi obsáhlé téma cenzury a autocenzury. Já nevím přesně, od čeho začít, ale možná bych začal tím, že jsem zároveň také redaktorem Českého rozhlasu a vlastně celý život se pohybuji v médiích, ve zpravodajství povětšinou a samozřejmě věci jako cenzura, autocenzura, na to jsem velmi citlivý, vnímám různé nátlaky, které tady byl zmíněn vlastně projev politika, který může být jistým nátlakem na redakci, na ty lidi, kteří to zpravodajství dělají a na jejich nadřízené současně samozřejmě, ale řekl bych asi tolik. Já si myslím, že, nebo žiju tedy v té představě, že vlastně v České republice dnes cenzura jako taková neexistuje. Oficiální cenzura v tom smyslu, jaká existovala za jistých režimů, dejme tomu na našem území, za Rakouska, Uherska nepochybně, za okupace nepochybně. Tak budeš mít možnost říct svoje k tomu. Já si myslím, že prostě není tady cenzorní úřad, který tady byl ještě, dejme tomu, v 50. letech, který nějakým způsobem zasahoval do té produkce novin a sdělovacích prostředků. Ten typ cenzury, že by vycházely noviny a byl tam prázdný prostor, tak to neznáme. Prostě tento typ cenzury neexistuje. Ale samozřejmě něco jiného je autocenzura, což je vlastně jakási podnož nebo jakási odvozenina tohoto jevu. Ten mikrofon píská, nevím, jak to mám natočit, aby to bylo srozumitelné. A to je samozřejmě něco, co existuje, dá se říci, za všech režimů, ve všech společnostech. Mně, když jsem šel na tuto debatu, tak jsem si uvědomil znovu, co už bylo mnohokrát řečeno, že třeba typicky za minulého režimu, za doby vlády Gustáva Husáka, nebyla zblízka, z dálky, zblízka, děkuji. A mě to tady píská, nevím, jak to mám udělat. Zkus to, Honzo, naklonit takhle. Naklonit. Tak za Husáka byla jenom autocenzura. To je docela zajímavé si uvědomit, že vlastně to, co ta deformace toho sdělování, těch informací v celém tom posledním 20letí té komunistické vlády, tak to byla všechno autocenzura. Nebyla to cenzura v tom smyslu, že by zasahovaly stranické orgány přímo, nebo dobře, tak budeš mít, kolegové budou mít možnost se k tomu vyjádřit, nebo já to takto vnímám. Je to opravdu protivný. Můžu půjčit tenhle mikrofon? Jestli to bude lepší, já nevím. To bude stejný. Zkus to. Tak. No tenhle už vůbec nefunguje. 1, 2. Ne, tak omlouvám se, ten zase taky nefunguje. Takže já to nějak zkusím. Už funguje. A už je rozlitá voda. Dobrý. Už se povedlo. Tak. No, takhle, s tou cenzurou, autocenzurou je to samozřejmě složité. Já si myslím, že žijeme víceméně ve svobodných podmínkách, ale samozřejmě v dnešní době jakýsi typ autocenzury také existuje, může existovat a záleží samozřejmě na té redakci nebo na těch podmínkách, v kterých ti lidé pracují a dokonce bych řekl, že to také mohou různě vnímat. Já aspoň
to tak vidím z té praxe, že někdo třeba v nějaké redakci může být vytvořena taková atmosféra, že ten vedoucí šéf-redaktor se nějakým způsobem vyjádří a někdo to může vnímat jako nátlak, někdo z těch redaktorů, někdo to může vnímat, někdo to může přejít a může mu to být jakoby ukradené a nevnímá to jako nátlak, takže je to i také dosti individuální. Já tím jenom chci říct, že to je složitý problém a samozřejmě nevím, jak to uchopit, ale jak se zbavit definitivně nějaké autocenzury asi úplně není možné, protože lidé prostě jsou pod nějakým vlivem, ať už prostě z nějakého důvodu chtějí vyhovět tomu svému nadřízenému třeba v jeho požadavcích, nebo se zaleknou nějakých výroků v tom mediálním prostoru. Nevím, ale tyto věci samozřejmě existují. Ale teď je otázka, jestli třeba v těch našich médiích jsou nějak zakomponovány, jestli jsou součástí toho systému. Děkuju, tady mi všichni pomáhají utřít louži, kterou rozlil tady Ivan. Nechte, už to je dobrý. A já si nevím, nemám na to úplně přesnou odpověď, protože aspoň z mé praxe já to vidím tak, nebo z mých zkušeností to vidím tak, že někdo tu cenzuru tam vidí a někdo ji nevidí. A tak samozřejmě může to být i úsměvné. Co bych ještě k tomu chtěl říct? Možná předám slovo někomu jinému už. Děkuji. Já než dám slovo, já bych si zeptal jednu otázku, Honzi. Já si pamatuju, že asi před 3 lety byl odešla Drtinová ze zpravodajství, z České televize, kde se mluvilo ve zpravodajství o autocenzuře a o nátlacích na ně. Kdy asi tak 30 redaktorů tvrdilo ano, bylo to tam, a 50 redaktorů řekli ne, není to tam. Co si o tom myslíš a co o tom víš? Tak to je přesně takový ten případ, o kterém vlastně, já jsem měl trochu na mysli, když jsem tady o tom takhle mluvil, jak je to vlastně složité. Já nepochybuji o tom, a jak jsem s některými těmi lidmi mluvil i osobně, tak oni to tak vnímali, že třeba, a teď řeknu příklad, že ten jejich vedoucí třeba prošel okolo a na svém saku měl odznáček jisté politické strany. A oni to vnímali jako nátlak, že vlastně od nich vyžaduje určitou loajalitu v tom smyslu, že mají jaksi k této politické straně, kterou on takto zjevně s ní sympatizoval, takže to je nějaký, že to je nátlak na ně. Ale už vidíte na tomhle příkladě, jak je to vlastně pofidérní. Jestli někoho tohle jaksi uráží, nebo může to vnímat jako nátlak na sebe, a někdo jiný prostě to takto nemusí vnímat a nevnímal v té situaci. Co se týče toho samotného, té stížnosti paní Drtinové a dalších, to je samozřejmě velmi celé nešťastné. Já z toho dnes mám dojem, takhle především ta Rada České televize, já jsem v ní tehdy nebyl. Kdybych v ní byl, tak bych možná se k tomu nějak aktivněji prostě postavil. Já jsem do té rady přišel, když už to bylo všechno uzavřeno. A rada konstatovala, rada pod vedením Milana Uhrdeho, že to nelze už dohledat, že to nelze zjistit, že pokud tam bylo politické ovlivňování
ovlivňování nějaké, tak, že oni to už nemohou dokázat. A nemohli to dokázat z toho důvodu, že v té stížnosti se odkazovalo nejenom na ta faktická, na ty dokazatelné, průkazné věci, ale že tam byly odkazy třeba na to zároveň, co kdo komu řekl před půl rokem nebo před nějakou dobou. A já, když jsem do té rady přišel, tak jsme samozřejmě se o tom znovu bavili, ale pochopil jsem brzy, že absolutně nemožné zjistit, a dneska už vůbec není možné zjistit dodatečně, co kdo před 3 lety řekl někomu, dejme tomu na chodbě, a jestli to byl nějaký pokyn k tomu, jak mají referovat, nebo nebyl. Tehdy byla ta stížnost byla směřována k tomu, že Česká televize ve svém zpravodajství jaksi nadržovala panu prezidentovi dnešnímu a té jeho straně. No, když já jsem nastoupil do Rady České televize, tak Rada České televize, nebo Česká televize byla obviňována přesně z opačného zločinu, že vlastně poškozuje, a teď jsme to viděli znovu včera vyjádření pana prezidenta o tom, jak by měla být Česká televize vlastně zestátněna a jak je to mizerná televize, takže on to vidí prostě zase ne, že by mu pomáhala, nebo že by ho zvýhodňovala v tom mediálním působení, ale přesně naopak, že ho poškozuje. Tak já nevím, můžeme si to rozebrat, jak to bylo, ale to je asi vše, co k tomu mohu říct v této chvíli. Jinak k tomu včerejšímu projevu pana prezidenta, no, já jsem přesvědčen o tom, a jako mohu to dokázat, dokonce jsme o tom dnes mluvili zase s kolegy a s různými potentáty, že Česká televize samozřejmě není hlásnou troubou strany TOP 09, jak pan prezident tvrdí. On to řekl včera pro Parlamentní listy a řekl totéž už asi před rokem. A prostě není to pravda. V tom vysílání nic takového není. Strana TOP 09 je pojednána ve zpravodajství České televize úplně rovnocenně a rovnoprávně jako všechny ostatní politické strany. A takže tato výtka pana prezidenta vůči České televizi je prostě nepravdivá. Děkuji. Tak děkuji, možná se k tomu vrátíme později. Tak ne pan Komers, ale Adam Černý. Pozor, Adam, firma. Dobrý den, děkuji, já se jmenuji Adam Černý, zastupuji tady syndikát českých novinářů. Otázku jsem nedostal, tak se pokusím vyjádřit k tomu, co tady zaznělo. Zaprvé si myslím, že ta výhrada pana prezidenta Zemana vůči České televizi, že je věc, které by se neměla věnovat přehnaná pozornost. Myslím si, že to je jedna z jeho výtek, která má vyvolat v podstatě kouřový spor. Neznamená to, že bychom si ji neměli úplně všímat, ale neměli bychom se jím nechat, jak by se to řeklo pěkně česky, vyhecovat zbytečně. To je jedna věc, protože i obsahově ta výtka není úplně v pořádku, protože si nemyslím, že by zestátněním České televize tím, že bude placena z rozpočtu a ne z koncesionářských poplatků, že by se zásadně změnila její kvalita, spíše je pravděpodobné, že by se zhoršila, protože by se posílil přímý vliv politiky, exekutivy na tu televizi. To je jedna věc. Já jsem tady vrtěl hlavou, když Honza Bednář na začátku mluvil o cenzuře, to je jenom proto, že si pamatuju, jak to tady fungovalo. I za Husáka a předtím za Novotného a těchto potentátů tady cenzura existovala, měla 2 koleje, to je jenom krátký historický exkurs, měla podobu státní za toho husákovského režimu, to byl ten Federální úřad pro tiskové informace, který vydával nějaké svoje hodnocení, ale mnohem důležitější bylo hodnocení té státostrany. Každý týden se na UVKSČ v tom
v té budově na Nábřeží odehrávali porady šéfredaktorů a tam bylo sdělováno, co ten týden bylo správně a co bylo špatně, z toho bylo možno vyvodit nějaké kádrové zásahy případně, zatímco to FUTY nebo ČUTY, protože tam mělo svoje republikové odbory, mohlo i vynášet sankce. Vím to z toho důvodu, že jsem v té době dělal v deníku Svobodné slovo, takže si pamatuju ty seznamy, že jsme dostávali nějaký ohromný pokuty za to, že se mezi prvním a druhým vydáním ztratil jeden odstavec předmluvy řádově, tak jako třeba k portugalskému vydání jednoho spisu Leonida Brežněva. To jsem si nevymyslel, to se opravdu stalo. Ale to jenom, že ta cenzura tady existovala, ale důsledkem této cenzury a těch sankcí, které tam visely ve vzduchu, bylo to, o čem Honza mluvil, a to je to podstatné, že tenhle ten tlak státní, politický vyvolává autocenzuru. Ve chvíli, kdy je dostatečně účinný, tak ti lidé se začínají obávat a začínají opatrnější a tak dále. A to je téma, které se dá přeneseně, obrazně přenést i do dnešní doby, protože dneska nemáme cenzuru, v podstatě máme ústavou zaručenou svobodu slova, neexistuje žádný státní orgán, který by mohl sankcionovat tak, jak to dělal ten Federální úřad pro tisk a informace. Existují v podstatě jenom soudy, které můžou rozhodovat o nějakých stížnostech. To ale neznamená, že tady netrvá a z největší pravděpodobností nebude trvat tento napětí mezi politikou a mezi médií, kdy politici, jak jsme to právě viděli na tom příkladu hlavy státu, se snaží zasahovat do toho, jak média fungují. A podle mého názoru je věcí jednak novinářů, jejich odolnosti, jestli jsou schopni těm tlakům odolávat, to je jedna otázka, ale není to jenom otázka jejich odolnosti, ale je to také otázku zájmu veřejnosti, jestli budou svobodná média stát. To myslím, že je docela podstatná záležitost. Můžeme se později vrátit i k tomu, že pro dnešní stav médií je podle mého soudu velice důležité nejenom ty politické tlaky, které vidíme v nejrůznější podobě, ale i tlak ekonomický, protože médiím se nedaří. Já pozoruju za posledních 5, řádově 7 let, že i v Praze, kde byly relativně příznivé podmínky, tak vlastně i v těch takzvaně velkých redakcích se každý rok propouští, což vytváří existenční nejistotu a zase jsme u té autocenzury, kdy lidé ne kvůli politickým ohledům, ale kvůli tomu, že si říkají, no tak já když se ozvu, tak možná o tu práci přijdu a tu práci už snadno neseženu a to vede k té autocenzuře, kterou tu a tam zahledám a dokonce s jistou ironií shledávám, když občas mluvím s některými kolegy, ale nemůžu je jmenovat, protože oni by to nikdy veřejně neřekli, ale ty stížnosti se opakují, že vlastně některé ty situace v určitých médiích, které jsou dneska vlastně všechny velké deníky, patří nějakým podnikatelským skupinám, tak se tam odehrávají scény, které já si vybavuju z 80. let z onoho svobodného slova, že přijde šéfredaktor a má nějaký nápad a ty redaktoři mu říkají, to je blbej nápad, a když je to nedostatečně odolný šéfredaktor, tak po čase mávne ruku a oni si to udělají po svým. V tom horším případě si to zase prosadí on. Ale to napětí mezi tím, jak dostávat do novin spolehlivé informace, to tam prostě je. Ještě bych měl malinkou glosu snad k tomu případu Drtinová, Veselovský a spol, protože jsem do toho byl nepřímo vtažen, protože nás kontaktoval pan tehdejší předseda Rady České televize Uhde, jestli by jsme byli ochotni za syndikát, případně fakulta sociálních věd, se účastnit nějaké komise, která by to prošetřovala. Tenhle nápad velmi brzy spadnul pod stůl a to, co na té věci pokládám za nejnešťastnější, je to, že vlastně se s tím vypořádala ta rada a vůbec ta instituce tak, že vlastně to nevyřešila, že to spadlo pod stůl. To znamená, že ta odpověď definitivní a hlavně podle mého soudu, co bylo třeba nezávislá, protože každá instituce má ve svém popisu práce, ve svých genech, že sama sebe hájí, takže to podezření a ta obvinění, co tam zazněla, že nebyla ani vyvrácena, vlastně ani dostatečně potvrzena a prostě ten podivná pachuť tam zůstala a to myslím, že je největší škoda, kterou mohla Česká televize utrpět. Tak to je prozatím všechno. Děkuji. Zavři to. No, chtěl jsem tak, děkuji moc krát. No, přesně tak. Filmový režisér Vlastimil Venclík vlastně zažil cenzuru na vlastní kůži, že v 60. v 70. letech, v 69. v 70.
Mohl bys nám něco o tom říct? Jistě. Dobrý den, tak teda jmenuji se Vlastimil Venclík a já jsem žádný expert na problematiku cenzury, spíše autocenzury bych tady mohl z vlastní zkušenosti a to, co tady budu říkat, jsou moje subjektivní názory ovlivněnými objektivními fakty, bych řekl. Ivan se tady ptal na ty 60. leta. Pro mě 60. leta jsou legendou, kterou jaksi současná generace nezažije a myslím si, že už žádná generace, že přestože oficiálně byla cenzura, tak takovej kulturní boom už prostě jsem nikdy v životě nezažil a já díky šťastných okolností jsem v té době byl na FAMu. Na FAMu jsem natočil film, který mě vlastně stál kariéru. Tak to nebyl cenzurní zásah, to byl direkt přímo do slabin a 21 let jsem vlastně svoji profesi vůbec nedělal. A po sametové revoluci jsem dokonce byl v rehabilitační komisi a potom, když jsem tam splnil své poslání, tak jsem začal i pracovat v televizi, ale záhy to taky skončilo, protože mi třeba televize utla seriál Zprávy o stavu společnosti. Já jsem měl těch témat asi 30 nebo 40 a po 8. díle to skončilo a myslím si, že to byly vesměs takový jaksi závažný témata společensky významný, třeba o stáří a osamělosti, o strachu a násilí, o zdraví a nemocech, o volbách a voličích, to byl myslím poslední, ten televize vůbec neodvysílala. Takže s tím se vlastně dostáváme k tomu, že sice cenzura není, ale existuje něco, čemu se říká společenská poptávka. Já bych tady zacitoval takovou zajímavou věc, o které jsem dneska uvažoval, že jsem si vzpomněl, jak režisér Sokolovský v 70. letech říkal, my musíme dávat lidem to, co potřebujou, ne to, co chtějí. Dneska se dává lidem to, co chtějí, takový různý jako seriály přiblblí a zábava katastrofální, furt se musí něco reprízovat, protože zřejmě nejsou na to peníze, ale to je jiná věc. A já si myslím, že dneska by se právě mělo dávat to, co lidi potřebují, a to je to kvalitní díla, jaký byly v těch 60. letech, když si vzpomenete, co byla televize v 60. letech. Tak to by bylo úvodem a potom rád to rozvinu, toto téma. Děkuji. Prosím. Tak, mé jméno je Stefan Segi a působím na Ústavu pro českou literaturu Akademie věd, a to konkrétně v oddělení výzkumu literární kultury, což je část vlastně, nebo tým badatelů, kteří dostali poměrně velký grant na výzkum historické i současné cenzury. A k tomuhle tématu jsme, jestli se můžu trochu přihřát polívčičku, vydali vlastně 2 knížky. Jedna byl souhrn teoretických textů ze světového myšlení o cenzuře, který se jmenoval Nebezpečná literatura, a poté jsme vydali vlastně, řekl bych, velmi, velmi objemnou a podrobnou publikaci v obecném zájmu. Jsou to 2 knihy, které mapují cenzuru mezi lety 1778 až 2014. Tak už tím, že to končí tím rokem 2014, vlastně jsme předpokládali, že existuje nějaká cenzura. A já si dovolím tvrdit, že samozřejmě je otázka, co je cenzura a co není cenzura, ale že ta cenzura dnes existuje vlastně na řadě úrovní, nebo jim aspoň s trochou snahy můžeme sledovat. Ať už je to ta klasická legislativní, která sice je úplně jiná než za normalizace, ale my jsme omezeni vlastně v svobodě projevu zákonem, a to poměrně striktně ohledně urážek rasy, národnosti, mělo by se to rozšířit vlastně na sexualitu, takže tady sice je zákonná svoboda projevu, ale máme poměrně rozsáhlé oblasti, o kterých se nesmí určitým způsobem mluvit, nesmí vlastně vyzývat k násilí a tak dále, a zároveň stále více to jsou právě ty oblasti, o kterých lidé chtějí mluvit. Když se podíváme třeba do Českého národního korpusu, tak výskyt slova cenzura prudce stoupá asi od roku 2002. Máme tam, když se na to podíváme, tak je tam kopec v roce 89, který končí v polovině 90. let, kde se vlastně diskutovalo o té staré cenzuře, a po roce 2002 máme úplně raketový nástup cenzury jako něčeho, co vlastně je obrovské téma
téma současnosti. A vidíme ho na všemožných úrovních. Vlastně ta nejnižší představují internetové diskuze. Každý internetový server větší má vlastního cenzora, který se tak asi nejmenuje cenzor, a ten sedí na těch stránkách a jenom vyškrtává nevhodné příspěvky a vyškrtá jich prostě desítky až stovky denně. Moji spolužáci studenti z literární bohemistiky se tímhle živili, že sedí a cenzurují. A když přejdeme ty diskuze, tak jsou plné toho, že někomu někdo něco cenzuroval. Takže dneska jsou lidé v neustálém kontaktu s cenzurou. Pokud jde o nějaký vyšší stupeň, dejme tomu tištěná média, tak nedávno jsem si četl bubínek Revolver Revue na stránkách a tam už jsou seznamy svobodných médií a tam říkají, že vlastně existují asi v České republice 3 svobodné servery, 3 svobodná média, která fungují, protože zbytek je vlastněný nějakými právě, jak bylo zmíněno, nadnárodními korporacemi nebo českými národními a nadnárodními, tak čím více národními, řekl bych, které nějakým způsobem zabraňují vstupu určitých informací do systému, což samozřejmě nejsou tam bílá místa. Bílá místa nebyla konec konců ani v 50. letech. Bílá místa známe naposledy z první republiky, kdy se cenzuroval především komunistický tisk, nebo později za protektorátu, ale bílá místa vlastně jsou takový symbol opravdu minulosti, spojený hlavně s Rakouskem, Uherskem a právě s první republikou. Nicméně skutečnost, že nějaká informace nemůže projít do médií, je skutečností a ať už je daná tím, že to vlastní někdo s nějakým politickým záměrem, anebo čím dál, obzvláště v Americe třeba 80. let, se čím dál tím více mluvilo o ekonomické cenzuře. Přece jenom lidé, kteří si mohou dovolit natočit film, vlastnit televizi, vydávat deník, to jsou lidé, kteří patří k určité společenské třídě. A naopak mají určité společenské zájmy, které nejsou slučitelné se zájmy jiných, třeba větších skupin. Určitě by bezdomovci vedli úplně jiný časopis než Babiš. Tak, to je nějaká úroveň a na nějaké nejvyšší úrovni francouzský sociolog Pierre Bourdieu mluví o tom, že nejlépe funguje taková cenzura, o které nevíme. Naše vlastní představa, že jsme svobodní a která nám zároveň brání říkat nějaké věci. Třeba pro českou, dejme tomu literární vědu nebo sociologii je hrozně charakteristická absolutní exkluze marxismu. Marxismus, který byl na západě jeden z nejplodnějších společenskovědních směrů, tak vlastně v Čechách byl nějakým způsobem označen za škodlivý a z pochopitelných důvodů, protože to byla vlastně oficiální doktrína. A my, když čteme učebnice sociologie, tak tam najednou ten směr, který v těch západních učebnicích byl extrémně prominentní, vlastně mizí, až vlastně poslední dobou se začíná ten marxismus vracet do české vědy. Takže na téhle úrovni to funguje. Granty jsou klasický případ, který je hodně zpracováván. Chcete vydat knihu, žádáte o grant, musíte nějakým způsobem to napsat, někdo to dostane, někdo to nedostane na základě nějakých norem samozřejmě. Takže my jsme opravdu, nechci vůbec srovnávat tu situaci, protože tady, jakmile člověk začne mluvit o cenzuře, tak se mu předhazuje, že chce zpátky nějaké staré pořádky a takhle to samozřejmě vůbec nefunguje. Ale myslím, že nás stále obklopuje, jsme s ním v kontaktu. Tak, děkuji. Tak děkuji moc krát, já musím být opatrný, ať zase nevyleju něco. Chtěl jsem se ještě zeptat jednu věc. Já si pamatuju pro Honzu Bednáře tady. Já si pamatuju, bylo to v 70. letech, někdy tak v 73. Tehdy jsem dělal ve filmovém studiu Gottwaldov, nyní Zlín, který dělali filmy pro děti a mládež. A najednou jsme byli všichni zavoláni, tehdy to byl dramaturg, hlavní dramaturg, přijel z krátkého filmu a dal nám nařízení, že nesmíme pro děti točit filmy, kde je zmínka o Bohu, o ďáblech, prostě veškerý pohádková témata, kde Bůh, čert byla škrtnutá. Pro mě to byl typický příklad cenzury. Jo? I když to nebyl tady možná, ale jak tady říkal Adam Černý, byl tady oficiální institut cenzury.
Jo? Ale ještě navíc samotné ty podniky, vydavatelé nebo producenti vlastně měli své vlastní cenzury. Ještě navíc. Určitě ano. Určitě ano. Musíš to tady zmačknout někde. Nebo si použij můj, teda já si dám pozor na to. A tvoje otázka? Nebyla otázka, to nechci. Tak určitě ano, tak zmínka o Bohu v pohádkách byla skutečně cenzurována za... Musí to mluvit, už to mluví, děkuju. Tak to byla cenzura, nepochybně. Jak jinak bych to mohl nazvat? Já myslím, že velmi správně to teď podotkl kolega tamhle na konci našeho stolu, já nevím přesně, nedovedu vyslovit přesně to jméno. Segi, jak se to píše? Segi. Ano, i v dnešní době vlastně máme předepsané určité věci, nebo přijímáme jako určitá pravidla, která jsou vlastně cenzorním zásahem. Já, když jsem dlouhá léta byl editorem, dá se říci, jednoho rozhlasového pořadu, tak jsem to vnímal tak, že třeba jsou určité věci, které do toho vysílání být neměly. A vy jste to zmínil třeba výzva k násilí. Tak to je přesně to, co vlastně by se tam nemělo objevit. Výzva k násilí, adorace násilí, oslava fašismu, rasismus, xenofobie. To jsou všechno věci, které najdete samozřejmě v názorech, argumentech různých lidí, ale vysílat je, dejme tomu, ve veřejnom právním médiu, aby někdo jaksi obhajoval nebo vyzýval někoho k útoku na někoho, to asi všichni cítíme, že není to správné a já se teda stotožňuji vlastně s tímto typem cenzury, že tyto věci tam nemají být. Byla tu zmíněna pornografie. Jsou nějaké hranice, kde vlastně i ta naše svobodná společnost uznává, že prostě za ty hranice bychom neměli vlastně pokročit. Protože pokud bychom všechny jakékoliv projevy kohokoliv vlastně dovolili v těch médiích, kde tedy máme tu moc to jako nějakým způsobem regulovat, no tak co by se stalo? Měli bychom tu média, dejme tomu některá média, která by se i podle mého názoru zvrhla v adoraci xenofobie, fašismu a Bůh ví, kam by to vedlo. Já nevím, co si o tom myslí kolega Adam Černý, ale já tohleto cítím jako něco, co je oprávněná cenzura, i v našich jaksi moderních podmínkách. No, byl jsem vyzván, zkusím reagovat. Já myslím, že třeba upozornit na dva docela důležité rozdíly v Evropě. V tom kontinentálním systému máme, takřka všechny státy mají normu, která zakazuje věci, o kterých je teď tady řeč. Na druhou stranu máme Spojené státy, kde je také svoboda vyjadřování, svoboda slova zaručená 5. dodatkem ústavy, který je pokládán za jeden z klíčových. A to je třeba i důvod, proč některé servery internetové, které šíří vlastně nenávist, tak mají svoji adresu právě v Americe, protože tady by byly zakázány, v Americe požívají svobody slova. Možná, že tam by se dalo řešit tak, jako spoustu jiných věcí, že by je někdo zažaloval v té Americe pro šíření návisti, nebo že by dokazoval, že on se tím, co oni šíří, cítí poškozen. Tam to prostě řeší jiným způsobem, protože cenzura, jak jsem říkal, už tam jakoby institucionálně není, ale je tam spousta možností vyvíjet na veřejnosti tlak a omezovat. To je třeba důsledkem byla i poměrně silná cenzura po dlouhou dobu v Hollywoodu, že se některé věci nemohly projevovat, ale to byl tlak veřejnosti, nikoli soudu. A zpět k tomu, proč o některých věcech nemluvíme nebo by se neměly dělat, já myslím, že tam bych rozlišil dvě slova. Jedno je cenzura, to je to vynucování, nějaký zákaz, a druhá věc je slovo, řekněme, odpovědnost. To znamená, že to, co člověk šíří, slovo, obraz, cokoliv, takže by měl také domýšlet důsledky toho.
A tam já vidím, tady už jméno toho jednoho internetového portálu padlo, to je internetový portál, který nedávno měl takovou reklamní kampaň billboardovou, kde měl heslo nemáme žádnou cenzuru, zveřejňujeme, tiskneme všechno. Já k tomu dodávám bohužel. Protože tam opravdu lze otisknout cokoliv. A teď je otázka, kde je ta hranice. Pokud budou existovat jiná média, která se budou chovat odpovědně a nabídnou něco jiného, tak si je to možná ještě stav, který je únosný, ale pokud v tom veřejném prostoru převládnou média, která se budou chovat tímto způsobem, tak myslím, že se dočkáme velmi špatných konců. A protože mluvíme o médiích, tak myslím, že za tohoto stavu společnosti anebo vůbec veřejné debaty a stavu těch tradičních médií klíčových, kdy vlastně v elektronických médiích příliš zpravodajství, publicistika prakticky neexistuje, pěstuje se převážně pouze v Českém rozhlase, České televizi, tak si myslím, že je velice důležité sledovat, jak funguje Česká televize a Český rozhlas, protože tím, že jsou placena ze zvláštní daně veřejností, občany, takže jsou to ty modely fungování, na který by se měly trvat, protože to je ten prostor, kde by měla existovat nezávislá, svobodná informace. Protože ve všech těch ostatních případech to jsou média, která někomu patří a oni si tam, ty majitelé, mohou vynucovat prostě svou představu, ale tato dvě média, o kterých jsem mluvil, existuje ještě jedno třetí, Česká tisková kancelář, to nechám pro tuto chvíli stranu, ale tato média, která si platíme, tak bychom měli velice dbát o to, aby fungovala jako nezávislá a svobodná. Děkuji moc krát. Já bych chápal cenzuru jako omezení blbosti, že ta by měla být trestná a to se to úzce souvisí i s morálkou, protože slušný člověk je pro mě ten, který uvažuje v rovině morálky, etiky, a kdo tak neuvažuje, tak to je blbec. Děkuji, prosím. Mohu se též vložit. Tak jedná se vlastně, a tohle co jste zmínil, ty parlamentní listy jsou vlastně jeden z těch příkladů, o určitou reprízu debaty, která probíhala v Americe nebo v Anglii nebo konec konců ve Francii na přelomu 80. a 90. let a má to třeba souvislost s tehdy nastupující politickou korektností a mluví se o tom vlastně, že poprvé lidé obhajující lidská práva zároveň začali bojovat proti svobodě slova, protože tady se poměrně shodneme, že já také považuji tímto cenzuru za poměrně dobrý vynález a myslím, že by měla nějakým způsobem fungovat, ale zároveň je to něco, co je z dějinného hlediska poměrně nové a takhle to vlastně funguje až do toho konce 80. let, když právě lidé obhajující nějakou lidskoprávní agendu stojí v opozici k svobodě slova a potom ta politická korektnost, která nám vlastně říká, co přesně tedy nemá, jaké jsou okruhy toho, co nemá být řečeno. Jinak bych jenom trochu polemizoval s tou nezávislostí veřejnoprávních médií, samozřejmě to je názor, ale musíme si uvědomit, že ve spoustě případů, třeba jako jsou válečné konflikty, tak tam ta nestrannost absolutně nefunguje už, protože Česká televize nemůže zcela nezávisle poslat třeba reportéra do nějaké válečné zóny a tyhle věci jsou filtrované, třeba nejznámější příklad je nebo první a velký případ takové mediální, nechci říkat přímo manipulace, ale nějaké mediální agendy, americká válka v zálivu, kde ty novináři už vlastně dostávají předpracované informace a ten novinář přijde na nějaké místo, ale musí ho tam zavést, američtí vojáci mají vlastně pod kontrolou tu situaci a nikdo normální vlastně nemůže celá nezávisle se pohybovat po bojišti. Takže jako už v těch věcech je ta svoboda slova nebo objektivita už principiálně omezena tím, že patříme k nějaké straně u těch válek bylo mnoho od těch 80. let. Pardon, a teďka přiznám svoji barvu. Já jsem původem Srb a samozřejmě jsme se dívali s rodinou, když jsme emigrovali, na zpravodajství úplně jinýma očima, než to bylo podávané v českých médiích, které já do dneska, a to nemyslím jako výtku, považuji za absolutně neobjektivní a jednostranné. Je to pochopitelné, Česká republika byla v jedné straně toho konfliktu a na
NATO nebo potenciálně spojenci Spojených států. My jsme spojenci Spojených států a vždycky budeme dostávat informace převážně od nich. To je prostě omezení, které patří a to je jednorázový konflikt. Ty konflikty jsou permanentní. Tak, pardon. Já tamhle vidím Dana Růžičku. Dan Růžička, který je teda jeden z manažerů České televize, ale je také historik České televize. Dane, mohl bys nám říct jenom ve stručnosti, jak to fungovalo teda do roku 89, cenzura v České televizi? Já vám přeji dobré odpoledne. Ta cenzura samozřejmě fungovala už od samého začátku komunistického režimu, nebo ne úplně od samého začátku, ale od těch zakladatelských let. V roce 1953 byla zřízena hlavní správa tiskového dohledu, která vlastně v tu chvíli měla za úkol sledovat tisk, rozhlas a i nastupující televizi a měla zaměstnance, kteří byli plnomocníci, se jmenovali ti pánové nebo soudruzi a měli za úkol sledovat závadové články nebo závadové relace, měli na ně upozorňovat a měli je samozřejmě cenzurovat. Tahle ta tvrdá praxe byla převzata ze Sovětského svazu a trvala do roku 66. To jsou ta léta, kdy docházelo k nějakému uvolňování v kultuře i ve společnosti a vznikla lehčí verze cenzury, jmenovala se Ústřední publikační správa a tam byl vlastně velký posun, dneska to tak jakoby nezní, ale tam byl velký posun, že když šéfredaktor dostal upozornění, že má závadový článek, čili že se zmínili o počtu jabloní, které byly státním tajemstvím, tak se mohl odvolat k soudu a soud ho mohl třeba i zprostit toho obvinění. No a pak samozřejmě přišel rok 68 a v roce 68 byl přijat zákon, který zrušil cenzuru, takže vlastně cenzura byla zrušena v červnu 68, ale ti samí poslanci, kteří ji zrušili, tak ji samozřejmě po návratu politiků z Moskvy, po podepsání Moskevského protokolu zrušili, takže cenzura neexistovala v Československu asi 4 měsíce a poté zase ta cenzura existovala až do konce 80. let. Když můžu říct jeden jediný velký příklad toho, co třeba se nesmělo říkat, tak všichni v srpnu 68 říkali vojskům, které přijeli do Československa, okupanti, a ten stát prostřednictvím svého úřadu pro tisk a informace v říjnu vydal informaci, že novináři nesmějí používat slovo okupant, čili to je ta přímá politická cenzura, která samozřejmě se nedá s některými věcmi dneska srovnávat. No a pak vy jste zmínili ještě Federální úřad pro tisk a informace, to už byl spíš byl taky cenzurní úřad, ale víceméně sledoval, co všechno se píše, co všechno se vysílá, co všechno se řeklo špatně, co všechno se napsalo špatně a to se poté předkládalo každý týden na ústřední výbor KSČ, který to těm šéfredaktorům vytmavil. Tak to asi bylo. Jo, děkuji moc krát. Máme tady pana ředitele Maxu. Dobrý den, Honza Maxa, já se asi posadím zase, nemluvíme takhle formálně. Já jsem jenom chtěl k tomu, co říkal Dan, vlastně dodat a přijde mi to docela důležitý zmínit, když se bavíme o té minulosti, vlastně všichni, kdo jsme cokoliv v kultuře, ať již oficiální nebo alternativní, v letech normalizace dělali, tak si přece pamatujeme, kolik těch jakoby neformálních, ale de facto cenzurních orgánů a zásahů bylo, že jo, v televizi a ve filmu. Schvalovací projekce sloužily nejenom k dramaturgii, ale samozřejmě k tomu, aby se věci zakazovaly. U těch pohádek to nebyl jenom Pán Bůh a čerti, ale saně nesměly být pětihlavé. Všechno, co hořelo, připomínalo Palacha. Vzpomínám si, jak Drahomíra Vyhanová dostala za rach za nějaký dokument z dětského domova, kde hořel lampion na šňůře a to bylo vyloženo jako symbol Palachova sebeupálení. Kapely, které chtěli hrát za peníze, museli na přehrávky. To všechno byly jakoby cenzurní zásahy. Jo. A aby jsme nemluvili jenom o té historii, tak by mě zajímalo, co si panel myslí třeba o mediálních zákonech, které
uplatňuje nikoliv naše rada České televize, ale Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, kdy máme z poslední doby velmi kuriózní případ, kdy film, který vyhrál Českého lva, Kobry a Užovky, byl, a zase rada nemá volbu, dělá to podle zákona tu cenzuru, ale byl vlastně, když jsme ho odvysílali v České televizi, tak jsme byli odměněni dlouhým výčtem toho, kdy jaké sprosté slovo zaznělo v tom filmu, přičemž ten zákon za sprosté slovo považuje opravdu i vole nebo jakoukoliv vlastně nadávku, nijak to neomezuje a vlastně výsledkem je cenzurní zásah, kdy televize nesmí ten film již nikdy odvysílat před 10. hodinou. Docela by mě zajímalo, jak se díváte třeba na tenhle problém. Jo, děkuji moc krát, já se k vám vrátím ještě. Honza Bednář. Jestli můžu jenom k tomuhletomu bodu poslednímu, tak já jsem členem nebo předsedou Rady České televize. Ta kritika přišla z té velké Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, která sleduje dodržování zákona. My naštěstí tohle nemáme v naší dikci, ale shodou okolností já jsem byl dnes v parlamentu, kde jsme předkládali a obhajovali výroční zprávu o činnosti České televize za rok 2015 a neprozradím žádné tajemství, že předseda výboru, který tomuto našemu jednání předsedal, poslanec Martin Komárek, chtěl o této věci konkrétně debatovat. Co my si o tom myslíme, že Česká televize vysílá před 22. hodinou filmy, v kterých se objevují sprostá slova. No, já to vím, že prostě se vysílají tyto filmy, ví to i vedení management České televize, ale vzhledem k tomu, že třeba takovýto film, jako, který byl zmíněn, vyhrál různé soutěže, tak já osobně si myslím, že má nárok být vysílán i před tou 22. hodinou. Jsou samozřejmě návrhy na nějakou legislativní úpravu, že třeba by to nemělo být 22 hodin, ale třeba 8 hodin večer. No. Já nevím, jestli by to řešilo tu situaci, možná do jisté míry, ale je pravda, že ta velká Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, já jsem viděl výčet vlastně těch jejich připomínek k tomu vysílání České televize, kde za nějaké dlouhé období jsou sledovány všechny ty filmy, všechny ty produkce, kde se objeví sprostá slova a mohou to být taková ta sprostá slova běžného jazyka, nechci je opakovat, ale jsou to prostě vulgární výrazy, které nepatří do spisovné češtiny, ale používají se, dejme tomu, nějaké hovorové řeči. A samozřejmě, že spousta produkce České televize takováto slova obsahuje a vysílá se to před 22. hodinou. Takže ta Rada pro rozhlasové a televizní vysílání víceméně pravidelně posílá managementu České televize jakousi kritiku, Není to takového rázu, že by za to mohli udělit pokutu, nebo že by to mohlo být nějaký správní řízení. Oni většinou to berou jaksi na té benevolentní úrovni, ale evidují všechny ty případy, kdy zazní nějaké, řekněme, vulgární slovo ve vysílání České televize před 22. hodinou a to je proti zákonu. A pan poslanec Komárek se ptal, no přece zákony jsou o to, aby se dodržovaly, tak přece je tu zákon, tak i když by nebyl úplně správný a nemusíme s ním souhlasit, tak se má dodržovat. Tak to říkal on a já nevím, je to samozřejmě k diskusi a vedení České televize je pod tlakem, ano, z té velké rady, ale myslím si, že vlastně v zájmu diváků není, aby všechny filmy nebo všechny produkce, dokumenty, kde se objeví nějaké vulgární slovo, byly vysílány až po 22. hodině. To by samozřejmě asi neposloužilo divákům České televize, takže já bych si dovolil tvrdit, že prostě v tomto případě ten zákon musí být porušován. Já jinou cestu nevidím. Prosím. No, já bych k tomu měl možná takovou poznámku, že kdybych chtěl být hodně jízlivý, tak bych jako první bych určitě doporučil, ať to doženou k soudu.
že by vydala ta velká rada, by vydala nějaké rozhodnutí, oni mají právo sankcionovat, oni zase tak, jak to poslouchám, trochu váhají, ale tak bych tu Českou televizi vyzval, ať to dotáhnou k soudu a tam ať to řeší. A tam by přišla ta jízlivost a jako materiál k tomu, aby to obhájili, proč vysílali Kobry a Užovky v 8 hodin a ne až po 10. hodině, tak bych doporučil najít v samizdatové literatuře ty posudky, které se scháněly na podporu skupiny Plastic People of Universe, které byly souzený právě proto, že ve svých veřejných produkcích používají vulgární slova. A kdy k tomu byly moc pěkný, konzistorický posudky, které vysvětlovaly, že někdy použití takzvaného vulgárního slova má v tom příslušném kontextu nějaký svůj význam a nějaký svoje oprávnění. Protože jako každá věc, když se dožene ad absurdum, tak se stává absurdní. Tak je samozřejmě obecný pokyn, že by neměly se vulgární věci vysílat před 22. hodinou, protože ještě nezletilci se na to můžou dívat a být pohoršeni a poškozeni ve svém vývoji. Tak když se dožene do důsledků, tak to bude ptákovina. Na druhou stranu, když řekneme, že to možný je, tak se může stát, že prostě tam od 8 hodin budeme poslouchat jenom ty vulgarity, třeba v nějakých estrádách nebo v něčem. To už je fuk. Ale ta věc musí mít nějaký svůj důvod. Takže tím si myslím, že to, co jsem označil za jízlivost, sarkazmus, tu argumentaci z procesu s plastikama, takže má velmi racionální jádro. A myslím si, že by Česká televize už tím se měla pochlapit a jít do toho sporu. Možná, že by i získala docela zajímavou podporu. Děkuju. Pan Maxa? Mikrofon, prosím. Já na to můžu i stručně odpovědět. My bychom v podstatě do toho sporu asi i rádi šli. Tam je problém v tom, že malinko opravím to, co říkal pan předseda Bednář, my pokud po tom, co dostaneme po prvním odvysílání upozornění, bychom to odvysílali po druhé, tak rada už může dávat pokutu. A tam bychom jako vědomě vystavovali Českou televizi riziku pokuty, což by se dalo vysvětlit jako, že nezacházíme s televizí s péčí dobrého hospodáře, což ze zákona management musí. Takže proto ta opatrnost v tom, jakoby naschvál tu věc po druhé odvysílat a pak bychom se samozřejmě o tu pokutu mohli soudit. Jo. Je to jakoby docela citlivá otázka, ale domnívám se, že tady skutečně jádro pudla je v absurditě formulace toho mediálního zákona, který jakoby vylučuje jakoukoliv úvahu o kontextu. Ten prostě jenom říká, že nadávka před 10. hodinou nesmí zaznít, což kdyby se vzal do důsledku, tak nemůžeme vysílat před 10. krkonošský pohádky, protože Trautenberg tam říká, kdo nervetr krucajs element, což je nepochybně nadávka, že jo. Čili ten zákon je, jak říká pan předseda Bednář, v podstatě nedodržitelný a bavíme se jenom o míře, kdy ještě ho porušujeme jaksi správně a když ho porušujeme špatně, což samozřejmě ve své podstatě je zcela absurdní úvaha, protože prostě zákon má být napsaný tak, aby šel dodržovat. Tenhle zákon dodržovat prostě nejde. Jo, děkuji moc krát. Přišel pan profesor Vladimír Jost, který vítá mezi náma. Vladimíre, chceš něco říct nebo až později, když tak? Já, jelikož asi už bylo řečeno k těm Kobrám a Užovkám všechno, já když jsem si opravdu četl takové ty 005, kurva, 005, píčo, 008, do prdele a tak dále, tak jsem si říkal, jestli si ta rada opravdu z nás nedělá legraci, protože to už říkal Jaroslav Hašek, napsal, já nevím, jestli to tady někdo třeba citoval, o používání vulgarismu ve Švejkovi, že se nad tím pohoršujou, že to tam má přesný místo a že se nad tím pohoršují ty největší sprosťáci. A že to je identifikační model, prostě člověk, který je sprostej ve svém jednání, včetně toho, že třeba protestuje. Já myslím, že to vyžaduje jedinou věc, ten zákon je dodržitelný za předpokladu, že by v té radě seděli lidi, kteří rozumějí, co je to estetika dramatického díla, nebo filmového díla, nebo rozhlasového, nebo vysílání. Že jestli je to součástí nějaký poetiky, nějaký estetiky, jestli ten člověk vůbec je schopný to pochopit a nazří tímto způsobem, tak je to dodržitelný. A pak nehrozej ty estrády a nehrozej ty věci, o kterých jste mluvil, ale jestliže tam sedějí lidi, kteří to berou opravdu jako hnidopišsky zazní čárka, správní řízení tak dále, tak je to malér. Mně na tom vadí
A to asi už tady zaznělo všecko, ale mě na tom vadí jiná věc, že tatáž rada pro rozhlasové televizní vysílání, doufám, že je to ona, tak vlastně je tomu zhruba necelý rok, kdy vyvolala správní řízení s Českou televizí kvůli pořadu Sfalšovaná data, který se věnoval některým problémům kolem striktního uplatňování očkování, plošného očkování hexavakcínou teda v naší republice. Ten pořad byl v rámci cyklu Nedej se plus, Soňa Geblová to režírovala a byl odvysílán jaksi v rámci tohohle celého cyklu. Rada shledala, že byl nevyvážený, že tam zástupci očkování a protestanti proti očkování prostě nedostali rovnoprávné slovo. Odvolávala se na zákon. Ale zase jsem u toho, co jsem říkal před chvílí, ta rada nepochopila, jak si téma toho pořadu, to nebylo soudní nebo spor, vědecký spor, zda očkovat či neočkovat. To byl spor občanský vůči státu. Občan je nucen k nějakému chování pod sankcemi, že dítě se nedostane do jeslí, do školek, na různý teda školy v přírodě, hory a tak dále, je nucen k nějakému chování. A ten samý stát, který tvrdí, že to procento rizikovosti je 0,000, vlastně není schopen tomu samému občanovi dát záruky, že v případě, že nastane to chování, ty důsledky tohoto chování vynuceného, že teda se za to zaručuje a bude kompenzovat. Ten stát toto prostě nepřijal a to je téma toho pořadu. Ta sfalšovaná data byla na základě události, která se stala ve Spojených státech, kde dokonce prezident Obama zprostil mlčenlivosti aktéra tady této události, kdy byly skutečně sfalšované data týkající se autismu a nějakého plošného očkování. Ten pořad ale nebyl o tomto problému. To bylo jenom východisko. Proto tam dostali slovo zákonodárci, hlavní hygienik, čili úředníci úředníci, kteří spravují jaksi tento rezort a ručí za tento zákon, a proti tomu dostali slovo experti nebo profesoři, někteří, kteří mají opačný názor, než že ta masivní hexavakcína prostě hned v novorozeneckém věku je to pravé ořechové, a matky postižené tedy. Čili to byl spor prostě občanů postižených nějakým zákonem, který na západ od našich hranic nemá obdoby v této míře a měl vyvolat společenskou diskuzi. Místo toho rada zahájila správní řízení s Českou televizí, vyhrožovala pokutou a tady se dostávám k té cenzuře. Důsledkem toho nakonec ta rada ustoupila, když to mělo jít k soudu, tak to rada vzala zpátky, protože se tady vyskytla řada opravdu relevantních argumentů na obhajobu tady tohoto pořadu nebo toho stanoviska, občanského stanoviska proti státu. A rada to vzala zpátky a k soudu nedošlo, což je škoda. Což je velká škoda samozřejmě. Nicméně, tomu jsem u té autocenzury. Celý rok trvalo, než se vůbec, nejen tato redakce, ale vůbec i jiné redakce, kromě teda třeba jednoho pořadu Michaely Jílkové a kromě ještě nějakých takových spíš okrajových věcí, tak zásadně a meritorně tomuto problému v návaznosti na tento první pořad a debatu, kterou vyvolal, prostě věnovala. A to je daleko horší. Ta autocenzura, to znamená radši se do toho nepouštět, nebo zase ta rada nám bude vytýkat nevyváženost. A to je daleko horší. Ta vnitřní autocenzura. Já ji cítím i v jiných případech. Já ji cítím nejenom vůči nějakým nadřízeným, dejme tomu, orgánům a strachu před tím, co když tohle radši dělejte o něčem jiném, o broučkách, o přírodě, o krásných věcech a ne o takhle jaksi konfliktním problému. Já ji cítím i v oblastech úplně jiných. A sice ze strachu před odezvou. Vždycky mě napadá ten aforismus Karla Krause vídeňského, který říká, jak může dojít k militarizaci společnosti a posléze k válkám. Politici nejprve obelžou žurnalisty,
zejména když mají před volbama, obelžují žurnalisty a když si to pak přečtou v novinách, tak tomu sami uvěří. A to je citát, který já velmi často používám, protože neumím jinak, než takto si vysvětlit tu absurditu, že v zemích, který mají s takzvanou utečeneckou krizí přímo reálnou fyzickou zkušenost, jako jsou ty nárazníkové státy nebo jako je Německo, prostě v procento jaksi úděsu a fobie tady z tohoto je násobně menší, než je u nás, který to známe jenom z televize. Čili co jiného, než vlastně strach, co tomu řekne publikum, které nás už dál nebude poslouchat, nebude číst naše noviny, nebude prostě s náma souhlasit. Co tomu řekne to publikum, který je takto prostě už naladěno, a o tom jsou průzkumy, to nejsou nějaké moje hypotézy, už vede často i ty autory komentářů, redaktory, autory dokumentů a tak dále. Prostě o politicích nemluvím, ty mají před volbama prakticky neustále a chovají se tak, jako kdyby bylo neustále před volbama, ono taky je na neštěstí. Takže mluvím o těch takzvaně nezávislých hlasech, že tam vládne ta autocenzura, že přece většinová společnost si myslí tohle, tak já nepůjdu do toho konfliktu. Je málo žurnalistů, který opravdu, a zvláště ve veřejnoprávních médiích, dokumentaristů, který prostě opravdu oproti, dejme tomu 85-70% většině vlastně budou takzvaně hladit proti srsti, protože jsou vnitřně přesvědčený o tom, že oni mají teda nějaké relevantní argumenty pro to. A to je, myslím, daleko horší tato plíživá forma autocenzury, než přímo nějaký zákaz, nějaká pokuta, nějaký vyhazov a tak dále. Poslední věc, kterou chci říct, je bohužel z tohoto ranku, posledního, co jsem řekl. Já aniž jsem věděl, že budu pozván do tohoto pořadu, tak se mi stalo v lednu tohoto roku v Českém rozhlase na ČRO 2, že jsem podepsal smlouvu na celoroční vysílání pořadu Slovo nad zlato, kde jsem s redaktorkou Ivanou Denčevovou probíral tedy téma frází v našem veřejném prostoru, čili pokračování mých 3 knih o floskulích. A byly tam vesměs nové věci, které přinesl život, přinesl vývoj. Nebylo to pouhé opakování nějaký v éteru toho, co jsem napsal v těch svých 3 knihách. A mezi tím ovšem byly odvysílaný takový vlastně hesla nebo úvahy, témata, jako třeba Pražská kavárna, nebo sluníčkáři, nebo nepolitická politika a tak dále, čili vysloveně politický vlastně jakoby slogany, které se často v poslední době hodně používají ve veřejném prostoru. A koncem února, čili za měsíc potom, co jsem podepsal tu smlouvu na celý rok, mě bylo sděleno nepřímo přes redaktorku, s kterou jsem to dělal, která mi přeposlala e-mail ředitele vysílání ČRO 2, že v rámci restrukturalizace pořad bude sice pokračovat, ale beze mě, protože budou teda opravdu mít ten jazykový koutek tak, jak má být. To znamená, bude tam prostě v příštím cyklu bude pan Rosák zpovídat jazykovědkyni na téma třeba původu slov a tak dále. Jo? Tak, čili vlastně to, jak byl ten pořad koncipován, to znamená opět to krauzovské, to, čemu říkal třeba Karel Čapek, morální filologie, kritika slov, jak on to psal, a nebyl jazykovědec. Čili vlastně téma fráze ve veřejném prostoru, která něco zakrývá a kterou používají hlavně ti, co mají před těma volbama neustále. Takže tohle to vlastně zmizelo z toho programu, přestože jsem měl vlastně smlouvu na celý rok a já si to neumím jinak, než dát do souvislosti s těmi posledně odvysílanými hesly, které se opravdu věru netýkaly pouze úzce lingvisticky jazykových kontextů, nýbrž kontextů, dejme tomu společenských. To je asi všecko. Já bych navázal, co říkal tady Šalda Just, kterého si vážím samozřejmě, i když mě solí, jak může, tak jednu hru má mojí rád. Vzpomínáš, kterou o těch fízlech. Tu si mi pochválil v doslovu k mé... Není jediná. K mé knize. Byly asi 2. Já to říkám, protože tady by se měla obírat jaksi to podstatný té
zásadní debaty, jaká je současná praxe. Před několika lety jsem jí dal do televize a přišlo mi zdůvodnění, že se to nehodí, že to nemá co říct dnešnímu divákovi, tudíž přesně stejná formulace, jaký byla v 70. letech. Jo? To znamená, to je ta podstata. Můžeme skutečně dělat závažná témata nebo něco, co s tím establishment bude mít problémy. Mě teda prostý slova nevadí a těch je tam třeba 1000, hlavně jestli je to smysluplné dílo. To je podstatný. Ale tohleto hnidopišství, včera my děláme s Kačerem čtený divadlo, to řeknu jako kouperličku, a včera měl říct slovo seru a řekl to neřeknu. Tak takový je to asi problém, tak jsem to řekl já, jeli jsme dál. Jo. V tom problém nevidím. Problém vidím v tom, že když předložíte opravdu závažnou věc, tak jsou s ní problémy. To jsou skutečný problémy cenzurní. Jo, prosím. Tak dobrá, když už tady mám ten mikrofon, tak 4 věci, vzhledem k tomu, že jsem se nestihl vyjádřit ke spoustě témat, která tady proběhla. V první řadě z toho historického hlediska jste zmiňoval to, že ta cenzura končí rokem 68. Má to přestávku 4 měsíce, tak to hrozně dobře ilustruje, obzvláště vzhledem k tomu, co se dělo v kultuře v 60. letech, že praxe cenzury není skoro vůbec, nebo ne skoro vůbec, to není dobré slovo, ale není přímo závislá na legislativní praxi, respektive je závislá na tom, jakým způsobem ty věci fungují a ne v tom, jakým způsobem jsou napsané. Že opravdu v průběhu těch 60, vlastně od konce 50. let do těch 60. dochází k povolování těch mechanismů, ale ne nutně na v tom zákonu, pouze v praxi. Takže nemůžeme to zaměňovat vlastně i tady. Ty příklady, které byly zmiňovány, nejsou daný nějakými psanými pravidly, ale tím, jak my vlastně chápeme tu praxi, jakým způsobem se ohmatávají ty nějaké hranice, nějaké mezery. Tak jedna věc. Druhá věc, hrozně bych doporučil, právě tady byla zmínka o posudcích na Plastic People of the Universe, což jsou strašně dobré texty. Člověk si může přečíst, zároveň nejsou, vy jste říkal, že je to nějakým způsobem sarkastické, ale opravdu u soudu, když se nějaké dílo má posuzovat, existují lidé, kteří posoudí jeho vhodnost. Příkladem můžou být třeba texty neonacistických kapel, nebo poslední dobou, nevím, jestli znáte Řezníka, Horobku a Pitvu, kteří natočili tu písničku o tom, jak zabíjejí bezdomovce kyselinou. Také musel někdo přijít a říct, ne, toto není rasistické dílo, toto je dílo estetické a tím pádem oni mohou natočit tu písničku. Takže opravdu tyhle posudky existují, často se zadávají třeba lidem na sociologii a zároveň tyto profesoři sociologie to často odmítají, protože by se cítili jako cenzoři. Takže to je taková docela velká oblast. Nicméně ta oblast, která třeba mě z tohle zajímá nejvíc, je ta 20. respektive 22. hodina, která neslouží k tomu, aby ten, kdo vydržel za odměnu, se mohl podívat na ten pořad, ale k tomu, co jste i říkal, že nějaký ty puberťáci nebudou moc slyšet sprostá slova. A to je obrovské téma, vlastně nejcenzurovanější skupinou obyvatel, a to se moc neřeší, je mládež. Opravdu, obzvláště třeba v Americe je to obrovské téma, co má být v čítankách, co nebýt v čítankách, vyškrtávání slov. Třeba asi nejznámější případ je negr z Huckleberryho Finna, kde to slovo negr je tam asi 50krát, on vlastně užíval neutrálně, ale když to čte současná mládež, tak tam se setkávají vlastně se zakázaným slovem, takže otázka předělat to, nepředělat z českého prostředí. Máme Honzíkovu cestu, která byla, což asi taková ta velká kauza, kde tam byly vyhozeny všechny zmínky o těch družstvech, nebo to je ten medializovaný případ, ale když si děláme porovnávání různých knížek pro děti z této doby, tak to je obrovská studnice, my bychom řekli cenzurních zásahů, kdyby někdo takhle přeškrtal dílo pro dospělé, tak bychom všichni byli z toho v šoku, ale pro děti se vlastně nic neděje. To je ta skupina jako vlastně těch regulovaných, cenzurovaných, děti jsou taková ta opravdu skupina podléhající velké represi a je to tak dobře, mám sám dceru a nechtěl bych, aby se četla sprostá slova. Tak. Děkuji moc krát. Právě k tomu jsem chtěl jít, že čas běží, čili dám teď vám slovo. Prosím, první. David Smoljak, Iniciativa Svobodu médiím.
Já mám pocit, že se tady ten výraz cenzura používá hrozně extenzivně, že se používá pro jakoukoliv regulaci tištěného nebo vysílaného obsahu. A přitom tam má jako legislativní parametry, tam může mít jako parametry redakční, že třeba šéf-redaktor lifestyleového magazínu nechce vysílat prostě nebo psát o politice, nebo zájmy producenta na tom, aby byl dobře prodejný ten obsah. To si myslím, že nemůžeme zahrnovat po ten výraz cenzura. Takže vám navrhuju, jestli bychom mohli tento výraz používat ve spojení zásahu nějaké státní moci do toho vysílání. Jestli se shodneme na tomhle výkladu. Jestli na to můžu odpovědět, aspoň z mého hlediska, já si myslím, že je to velice limitující. Cenzura nemusí být jenom zásah státní moci. Cenzura může být i osobní zásah. Může to být zásah, dejme tomu, pan Babiš vlastní nakladatelství, nebo nějaký jiný miliardář. Může to být jeho zásah. A už je to cenzura. Jo, je to... Prosím. Ale to je právě ten majitel listu nebo majitel média má nějakou politiku svoji, nějakou redakční politiku. Samozřejmě ten příklad, který jsem uváděl, ten příklad, který uvádíte vy, je jakoby srozumitelný, ale proti tomu můžeme postavit příklad skutečně majitele lifestyleového magazínu, který řekne, já nechci psát o politice. Pak musíme říct, ano, je to cenzura, protože redukuje nějakým způsobem ten tištěný obsah. Čili proto si myslím, že pokud majitel nějakého média vyhlásí nějaká pravidla, podle kterých to médium má fungovat a stanoví je jako určitou redakční editoriální politiku, tak si myslím, že to bychom neměli nazývat cenzurou, protože pak dochází k takovému opravdu jako zmatení pojmů. Nejdřív pan Vadas, potom pan Maxa. Martin Vadas, FITES, dobrý den. Já jsem chtěl, děkuji za to, jak Honza Bednář řekl velice razantně, že žádná cenzura po roce 68 do roku 89 nebyla za Husáka. To byla, myslím, velká rozbuška téhleté diskuze, cituju úplně přesně. A chci říct k tomu, že opravdu ta legislativní cenzura vlastně nebyla. To znamená, ten akt, že by se někam přinášely filmy, tam by byl člověk s razítkem, ten by to posoudil a dal by na to razítko a tak dále. Ale těch forem si myslím bylo daleko víc a jedna, která se tady ještě nezmínila, trošku se to dotkl Adam Černý, tak je vlastně ta nomenklatura. To znamená, že aby se vytvořil nějaký redakční kolektiv, tak musel být prostě nějaký šéfredaktor, který měl nějaký požehnání, musel být většinou členem prostě komunistické strany a potom si vytvářel ten kolektiv, že tam měl některý straníky, možná i některý nestraníky a tak dále. A někteří lidé, jako třeba Vlasta Venclík, tak ten se třeba do žádný takovýhle redakce nebo tvůrčí skupiny na Barandově a tak dále vlastně celou tu dobu vůbec ani nemohl dostat. Jo? To znamená, že pak ještě je takzvaná jakoby personální, když tomu budu špatně říkat teďka cenzura, ale v podstatě eliminace z nějakých nevyhovujících vlastně názorů, nevyhovujících osobností a těch během těch 70. let prostě bylo strašně moc. Maminka sama Otka Bednářová je toho velkým příkladem samozřejmě a mám taky takový ten zážitek, že v podstatě, když jsme tu školu končili, tak jsme ji skončili celovečerním hraným filmem a nebyl tam žádný cenzor, který by byl povolený k tomu se k tomu vyjádřit, ale byl tam člověk, který měl na té fakultě takovou autoritu, že když řekl, že se to promítat nebude, tak se to 10 let nepromítalo a v podstatě měli jsme po ptákách, jak se říká. A myslím, že je docela důležité na problematiku cenzury a omezování svobody projevu se koukat i dneska, že ne všem je dáno, aby byli členy redakce v rádiu nebo v televizi a tak dále, a že taky vlastně je tam zvláštní politika toho, že teda někdo je tam zván celkem pořád vlastně do těch diskuzních pořadů, dokonce tam klidně opakovaně každý druhý den třeba říká vlastně věci, které už řekl předčírem a on to tam zase znova říká a v podstatě je to takový mlácení prázdný slámy. Ty lidi samozřejmě asi odškrtávají, že teda už jsme ho tady měli, tak je to dobrý a prošlo to, tak zase tam bude moc být zítra, ale v
podstatě ta hloubka veřejné diskuze si myslím, že je tím velice splošťována a to je taky něco, co nazvu špatně cenzurou. Myslím si, že veřejná diskuze by měla být daleko hlubší a daleko věcnější, než tak, jak se provozuje, ritualizuje vlastně dneska. Tak to jsem chtěl říct. Děkuji, pan ředitel Maxa. Mně to nedá, já jenom musím říct takovou humornou historku k té cenzuře za normalizaci, o který tady mluvil Martin Vadas. Já mám třeba doma do dneška schovaný papír, jak jsem byl podmínečně vyloučen ze studia na matematicko-fyzikální fakultě, protože jsem nahrál hudbu k filmu a tím jsem porušil pravidla socialistického soužití. Ale co jsem chtěl říct, je vlastně k tomu, co tady, k tomu pokusu Davida Smoljaka o definování vlastně, jakoby, co cenzura je a co není z hlediska jakoby typu média a toho typu vlivu. Myslím si, že to je fakt jako mnohem složitější, protože určitě dobrým příkladem je Babiš a jeho mediální imperium a dalším dobrým příkladem je Facebook, jo, kde to je ještě markantnější. Pokud jakoby je médium, na kterém je tak či onak přítomno více než miliarda lidí, tuším už dneska, a vlastně slouží k velký výměně všech možných názorů, tak samozřejmě to médium musí mít nějaký pravidla, protože je to soukromý podnik a pokud tam budou sexuálně explicitní věci nebo fašistický názory pana Konvičky, tak pochopitelně se to promítne v tom, jaký inzerenti, jaký investoři budou do toho ochotní nebo neochotní přispívat. To byla i třeba moje jednoduchá reakce, když Konvičkovi tu stránku zrušili, ale myslím, že pak kolega Baldýnský přišel se zamyšlením nad tím, jestli to vlastně je dobře ve chvíli, kdy to médium je takhle dominantní a slouží k tak široký výměně názoru, jestli je vlastně správně, aby to byl ten majitel, který definuje jak ta pravidla, protože význam toho média vlastně přesahuje jeho jaksi komerční postavení. Jo? Čili myslím si, že nevím přesně, jak to definovat, souhlasím s Davidem, že možná šéfredaktor lifestyleového časopisu, který řekne o politice nepíšem, asi úplně jakoby společensky významným cenzurním zásahem není, ale někde velmi blízko už to cenzura zcela jistě je v souladu s panem Segim. Samozřejmě to neznamená ještě, že to je cenzura špatná, ale pořád to cenzura jakoby je. Děkuju, Adam. Já jenom k tomu, co říkal David, já myslím, že já souhlasím s tím, že když někdo vlastní to médium, tak má právo říct, že bude mít třeba nějakou orientaci. To funguje i v Velké Británii, je skupina médií, která patří do Murdochovi a ty mají nějakou politickou orientaci, například se tam nesmí napsat nic pozitivního o evropské politice, o Evropské unii, ale to všichni v Británii vědí a je to jasně definované. Náš problém tady je v tom, že ty klíčové média soukromí jsou vlastnictví podnikatelských skupin, které mají svoje ještě další zájmy. Jsou tedy v onom tak často citovaném a připomínaném střetu zájmu. A pak je tady vydavatelství, které je ještě větším střetu zájmu, protože ten majitel je velký podnikatel, vlastní vydavatelství a ještě je předsedou politického hnutí a místo předsedou vlády. To je samozřejmě veliký konflikt zájmu. Ten problém není v tom, že majitel řekne, že náš list bude zastávat tato stanoviska politická. To by bylo v pořádku a naprosto srozumitelné. Náš problém je v tom, že ten vlastník vlastně neříká, že ve médiích, která vlastní, že chce prosazovat tuhle linii, naopak se tváří, jako že do nich vůbec nezasahuje. To vytváří to naprostý zmatení. Náš problém je navíc v tom, že i kdyby tady byl jenom tento jeden podnikatel, tak jako třeba ve velmi volné paralele, tak jako třeba Rupert Murdoch v Anglii, Británii, ale byla by to řada jiných médií, která by to vyvažovala, tak by to byla situace, která by byla, řekněme, přijatelná, protože by se to vzájemně nějak vyvažovalo. Ale náš problém je v tom, že tady to vyvážení není, protože všechna klíčová média mají nějaký konflikt zájmu. To je ten problém. Jenom ještě, jenom bych doplnil, to je jedna strana argumentu, která
stojí proti tomu úzkému státnímu pojetí cenzury. A ta druhá strana argumentuje z druhé strany. Naopak, kdybychom se podívali před rok 89, tak jen malý počet cenzurních zásahů byly cenzurní zásahy, které šly přes státní orgán. Třeba byl třeba nahrazen šéfredaktor, který si vybral vlastně redakci, která souhlasila s jeho názory. A 90% těch lidí nebyli vyhozeni kvůli tomu, že byli cenzurováni. Prostě došlo k přerušení pracovního poměru, třeba známá je třeba z hudební oblasti je časopis Melodie. A to není tak, že by oni prostě jejich články neprošly nějakým cenzurním úřadem. Oni prostě bylo to celé legální, to samé třeba zrušení jazzové sekce, ten stát se držel hrozně moc zpátky právě, aby to nevypadalo jako nějaký explicitní cenzurní zásah, takže kdybychom nepovažovali tu cenzuru čistě za státní, tak tam vypadne i spoustu věcí z minulosti, nejen ze současnosti. Vladimíre? Já bych si jenom znovu dovolil říct o takový ty nebezpečnější formě cenzury nebo sebeomezení, pakliže to není zveřejněno. Jestliže je třeba i na tom internetu, dejme tomu i v těch příšerných debatách, protože každý dům, jak říkal Oldřej Neff, má kromě těch vyšších pater i ten kanál, takže tam často jsou prostě názory různý, ale jestliže je tam jasně zvýrazněno, že tento názor jaksi neodpovídá etickému kodexu toho kterého serveru, tak je to v pořádku. Jestliže dopředu něco zveřejním za první republiky byly ty bílé stránky, tak je to v pořádku, ale za toho bolševika se tady usadilo něco úplně jiného. Tady byli v pondělí voláni šéfredaktoři vždycky na UV, kde se jim teda řekla nějaká linie. A vy si to sami jako vyřiďte, jo, jak říkal Husák velmi pravdivě, každý si píše svůj kádrový posudek sám, svou činností. Čili tady byla to, čemu jsem já říkal autocenzura, nazvěte to třeba jinak, přizpůsobivost, konformita, kterou se nikdy ten čtenář ale nedozvěděl. A ta míra byla strašlivá, ta byla zažraná do těch lidí, ten totalitarismus šel skrze ty lidi, ne tady ty zlí a my ty hodný, který teda musíme poslouchat. Ne, my jsme to vytvářeli teda, třeba ne já, kolegové, ale prostě většina společnosti to vytvářela už tím, že se automaticky přizpůsobovala nějakým teda direktivám a nebylo to nikde tak explicitně řečeno, jako když za první republiky nebo za okupace, no myslím nacistický, já použiju příkladu z oblasti divadla, ten Werich dobře věděl, že tam sedí v 7. řadě cenzor, který ho dobře znal, ale on ten for si řekne a za tu 100, a to byly za první republiky docela velký peníze, mu to stojí. Nebo ten Vlasta Burian si to tam taky řekl a ještě z něj udělal jednu z hlavních postav svého výstupu. Řekli, on se stydí, ale on opravdu to tady hlídá a tak dále. To máme zaznamenaný v různých stížnostech. To je ideální forma cenzury. Zveřejněná, jasná, jo, a prostě není skrytá. Ale ta skrytá forma, a to se obávám, že s tou se tady setkáváme dnes a denně, je prostě ta forma, kdy už dopředu předpokládám, že vlastně ta ingerence toho, ať už nadřízeného nebo toho publika, je tak jaksi vůči mě určující, že já se mu už dopředu přizpůsobím. Tady nepadlo zatím to, možná se omlouvám, jestli padlo, tak se omlouvám, že to zopakuju, ale jste mluvili o debatních pořadech, kde se, myslím, Martin o tom mluvil, že se neustále cirkulují stejné tváře, ale já tomu říkám, že prostě tady opravdu herci píší recenze na vlastní představení. Jo, tady politici hodnotí politiku, tady skutečně je ta nemoc, která je normální v předvolebních bojích, je to normální, dva kandidáti mají souboj, budiš, duel, to je všude, ale aby z toho byl standard. A jednou za čas se objevily taky ve specializovaných, většinou půlnočních či jiných, teda jako pořadech, dejme tomu ty názory expertů nezávislých, alespoň na těch volbách. Až nikdo není úplně nezávislý, že jo. Takže to tady prostě se zahnízdilo a já se obávám, že to je přesně ta skrytá forma cenzury, kdy ty partaje nakonec budou ovlivňovat formou, ať už mediálních radši schvalování rozpočtu a tak dále, budu na nich závislý a už tady dlouho nebyl, to je blbý, už se mi dlouho na nic nezeptal, se ptal jeden významný politik, ta televize není v pořádku, ty veřejné služby. Už asi měsíce mě na nic nezeptali, to není normální.
normální, jo. Já nebudu jmenovat, ale je to náš ex-prezident, jo, teda ex-prezident, pardon. A tohle to opravdu jako je, myslím, daleko horší, protože oni se ho jdou zeptat ne proto, že by se chtěli něco důležitého dozvědět. A jsou politici, kteří už jsou opravdu si vžili, Jung říká persona, oni už se vžili do té persony toho komentátora. Ono se to vůbec netýká té jejich partaje, toho konkrétního jednání v té poslanecké sněmovně. Ono se to týká čehokoliv na celém světě a oni jdou automaticky za ním, co tomu říká. Protože mají čárku, že teda budou vyvážený, že se zeptali tady komunisty, tady takzvaného pravicového, takzvaného středového, takzvaného levicového politika, který hodnotí politiku a politiky. Jo, čili tady se prostě svobodný komentář téměř buď to úplně, anebo téměř vymizel, nebo se jaksi umístil do nějakých specializovaných expertních pořadů, který teda opravdu jako už teda tu veřejnou debatu neovlivňují v té míře, jako ty mainstreamové pořady. A to si myslím, že jsou věci, které se těžko dají nějak zákonem prostě jaksi kodifikovat, ale jsou daleko nebezpečnější, protože nejsou vidět. Děkuju. Máme ještě čas. Prosím, Tomáš. Já jsem chtěl říct, že měli bychom právě tu cenzuru z mého hlediska rozdělit asi na 3 body nebo na 3 směry. Jedna je ta, která se týká uměleckého díla, tam jsou ty vulgarizmy a tak dál, to si myslím, že je jasný. Druhá věc je opravdu ta cenzura politická, která zase je velice možno ji dobře definovat, a tady kolega Just to výborně asi definoval, a které se bojíme, umíme si ji jaksi vymezit a podívat se, ano, tlak je z této strany a z jiné. Já se chci zmínit o té třetí, která je nějaká latentní, kterou zažívám a v které si myslím, že žijeme hluboce. Já teda když jsem skončil FAMu, tak jsem ještě stihnul být, sice mě honila tajná bezpečnost, ale byl jsem externista, který občas třeba vypomohl v televizních novinách. Zpracoval shot nějaký, tam nebyl jsem redaktorem, nemohl jsem nasahovat bez toho významu. A velmi mě udivilo, že vlastně tam nikdo nikoho necenzuroval. Tam prostě bylo jasný, jaký je to obecný mínění, co se má udělat a co se nemá udělat. Výborný bylo, že ovšem společnost věděla, co se nemá, čili vlastně v té inverzi nacházela nějakou pravdu, kterou si poměrně rychle zobrazila a nedala se tím poplíst. V dnešní době mám pocit, a Martin Vedas to nakousnul a možná se okolo toho pořád točíme, že vzniká jakási zvláštní cenzura obecného mínění, které je v té redakci nebo které je v nějakém, a zvlášť teda v televizi to vidím jako nebezpečný, ale tímto úplně nechci tu televizi denunciovat, ale prostě je tam omezený okruh redaktorů, který tam jsou poměrně dlouho, jsou stále na stejných místech a nejenom, že zvou stejné respondenty, ale bohužel i oni stále mluví o stejných tématech, stejným způsobem kladou stejné otázky. Pokud to sledujete několik dnů i týdnů, tak se vlastně nikam neposunou a stále to vracejí do stejného bodu. Bohužel, jako nemění se ta struktura těch redakcí, neříkám, že je potřeba někoho vyhazovat, ale zdá se mi, že prostě na to, aby jsme rozšířili okruh našich vědomostí o světě, aby jsme se vůbec podívali na nás samotné, tak prostě není možné, aby ten redaktor dělal jednou zahraničí, po druhý šel dělat vědu, po třetí to byl využívaný na všech možných místech, čili má minimální možnost na nějakou přípravu a několik málo redaktorů, vlastně, které vidíme na obrazovce, neustále vytváří, jak se klade otázky a tak dál, ale v podstatě, pokud bychom si udělali nějakou analýzu, zjistíme, že nepokrývají celý ten svět, ale pokrývají jenom jeho určitou vymezenou část. I tady teď při naší diskuzi se opět stalo to, že jsme u Babiše a tak dál, jako kdyby fenomenem naší doby byl Babiš. Ne, omlouvám se, tak to působí na mě. Prostě sorry. Prostě i tak já myslím, že to je úplně mimo, fenomen, který je úplně mimo. Jako tady je mnoho úplně jiných věcí. Pokud jsem třeba učil na vysoké škole a tak dál, tak prostě vidím, jak ty studenti vůbec vlastně mnoho témat vlastně už neuvažují. Prostě ne, protože je to jakási jejich vnitřní autocenzura, už je nepovažuje za relevantní, podstatní, anebo mi řeknou, ale s tím stejně nic neuděláte. To prostě vůbec nemá smysl o tom vlastně uvažovat, jo, a tak dále. A ta televize je od toho, aby je otvírala ty témata. A musí tam být z mýho hlediska nějaká jaksi rotace těch redaktorů, nebo neustále noví lidi, kteří by tam kladli nový otázky a tak dále. Nelze čekat, že pokud někdo má nějaký styl, takže se až na velký
nějaký výjimky, prostě, že je stále otevřený a hledá v tom světě prostě kontradikční věci. Není to ani ze zlý vůle, je to prostě otázka velkého jakoby i tlaku podvědomího, ano, přizpůsobím se stylu té redakce, když ne politickým, tam se vzepřou, že jo, ta Drtinová, ale takovým tomu obecnému vědomí, jak asi by to mělo se interpretovat, všimněte si, že vlastně se ty redaktoři neliší. Děkuju. Máme ještě čas na pár otázek. Máme 5 minut ještě. Má někdo ještě nějaké otázky? Ptejte se. Nikdo? Tak možná závěrečné slovo ještě od našich tady panelistů. Začnu tady od mé levice. Zase. No, tak přiznám se, že už tady po hodinu a něco probíráme cenzuru. A jestli teda ještě zbývá čas, tak já bych ještě řekl jednu věc. Zazněly tady hodně provokativní vlastně věty o tom, že nedodržovat zákon a soudem ověřit vlastně jakoby funkčnost toho zákona a tak dále. Já nevím, myslím, že jsme se shodli na tom, že asi ten zákon není v pořádku. A nemyslím, že by to vlastně mohlo být řešením vyzývat radu, aby byla moudrá a nedodržovala zákon. A stejně tak i tu televizi vlastně, aby byla taky hodně jakoby veřejně služebná, zvažovala kulturní kontexty a nedodržovala zákon. Já myslím, že jsme vůbec nezmínili tady poslance a že bychom měli se obracet na ty poslance a jestliže to zrovna pan Komárek jako cítí jako problém a ptal se na to, jak jsme slyšeli od Jana Bednáře, tak by asi bylo na místě, abychom se obrátili na ty poslance a tento problém řešili, protože to přestoupení zákona je prostě jakoby obecně špatná věc a není možný vlastně jakoby na tom stavět systém, jo? Že se bude prostě překračovat zákon. To znamená, je potřeba špatný zákon změnit. To jsem chtěl jenom říct na tu anarchistickou tezi, která tady mě trošku provokovala. Děkuju. Prosím. Tak teď máte si. Tak, přiznám se, že k tomu se nedokážu nějak kvalifikovaně vyjádřit. Tak probírali jsme tady minulost, v první řadě nedávno na nás vyšla taková na naší knihu o cenzuře vlastně vyšla taková hrozně negativní kritika v tom smyslu, že tím, že mluvíme o cenzuře současnosti a tak paradoxně jak si pomíjíme minulou cenzuru a že tím vlastně přisluhujeme nějakým šíbrům ze starých časů, tak myslím, že čím více se bude mluvit o cenzuře, tím líp, že budeme vědět vlastně, jak funguje, jaké má mechanismy. Nicméně probírali jsme tady minulost a současnost a to, co bude asi zajímavé, je budoucnost cenzury, protože mám pocit, že v současné době se ta situace hodně radikalizuje, objevuje se spoustu názorů, které z různých důvodů musí být cenzurované, protože to volání po nenávisti je vlastně obrovské a ta cenzura je neustále přítomnější a zároveň vlastně z těch, dejme tomu, konzervativních kruhů existuje spousta volání po různých zákazů, ať už jsou to třeba zákazy burky nebo různých třeba homosexuálních sňatků a tak dále. Takže sledovat vývoj cenzury v příštích 10-20 letech bude určitě zábavné a asi akčnější, než bych si přál. Tak. Děkuji. Vlasto? No, myslím, že jsme se málo dotkli tady problému nějaké společenské poptávky po skutečně nějaký kvalitě, po nějaký reflexi společenský a to pokládám za nejdůležitější a vidím to, když děláme s Kačerem čtený divadlo, kdyby se tam četly některé scénáře filmů, současných nebo televizí, tak by lidi nepřečkali ni 10 minut toho čtení a my dokážeme díky tomu, že si vybíráme a děláme to naprosto svobodně, udržet pozornost pouhým čtením 2 hodiny. Děkuji. Děkuji také. Adam.
Já se omlouvám, jestli jsem se nevyjádřil dost jasně, s tím si pokusím se ho vysvětlit, proč myslím si, že je docela ve svých důsledcích jako správný. Já si myslím, že ta televize, nemyslím si, že by měla znova promítat ten film a riskovat tu pokutu, ale mohla by odpovědět té radě a říct si, že prostě to, co oni vytýkají, že je špatně a z nějakého důvodu. Bod 1. Protože ten institut toho upozornění, s tím jsme se setkali i v etické komisi, to je vlastně něco, co v tom zákoně není. A to je věc velmi zneužitelná, že ta rada pošle 3krát nějaký upozornění, se kterým ten zákon nepočítá, ale pak může, už jsme vás 3krát upozorňovali, teď vás teda sejmem. Ale kdybychom to domysleli do konce, protože zhovadilost absurdního uplatňování toho zákazu, řekněme z prostých slov, před 22. hodinou, je podle mého názoru v rozporu vlastně s ústavou, když to domyslím, která zaručuje svobodu slova. Takže bych buď šel do toho sporu s tou radou, která to vykládá třeba podle mého názoru rigidně, anebo bych protože pak to musí podle mého názoru, asi by to řešil Nejvyšší správní soud, tuhle kauzu, a možná, že by to skončilo u ústavního soudu, který by řekl třeba v tom dobrém případě, že ten zákon je formulován špatně, protože vlastně omezuje svobodu slova a že je třeba ho změnit. Já si to myslím na základě toho, že i to naše soudnictví, protože nemáme jenom média a politiku, poslance, ale máme také právní stát, už několikrát se podařilo, že už na té soudní úrovni se podařilo rozhodnout, že ten soud řekl, nemůžeme ten zákon vykládat úzce, rigidně, svévolně, a je třeba mít také vlastní rozum. Speciálně Nejvyšší správní soud, myslím si, že několikrát tohle dokázal. Tam mířila já jsem nevyzýval k tomu, že se ten zákon dodržovat nemá, ale že si myslím, že ten zákon je špatně udělaný, takže buď ho musíme vyložit ne takhle absurdně, anebo teda to táhnout to k ústavnímu soudu, aby řekl, že ten zákon prostě je v rozporu se svobodou slova. To bylo to, kam jsem mířil. Děkuji. Děkuji moc krát. Honzo? Tak já jsem rád, že se hovoří právě o tomto případu. Ta diskuse samozřejmě nekončí a pan poslanec Komárek ukončil tu naší dnešní debatu tím, že mě pozve ještě na nějaké další sezení, kde budeme o této věci diskutovat. Já předpokládám, že to bude opět veřejné, protože zasedání těch parlamentních orgánů jsou veřejné. Já vám velice rád dám avízo, kdy se to bude konat, a když přijdete a řeknete svůj názor na tento zákon, jak by se měl nebo neměl dodržovat, tak možná, že to bude užitečné. To k tomu, co říkal Adam Černý, já to vnímám tak, že ta Česká televize vlastně neustále jaksi kontruje prostě ten výrok té velké mediální rady. Ta Rada pro rozhlasové a televizní vysílání každý, řekněme, měsíc posílá tu výtku a oni stále znovu vysílají ty programy, kde se ta sprostá slova objevují takzvaně. Takže vlastně oni nejdou k soudu, ale vlastně ta praxe je taková, že vlastně to nerespektují. Nejhorší, co může být. Já myslím, že to není to nejhorší. To je to, co můžou udělat v té situaci, kdy ten zákon je takový a co s tím můžou dělat. Jako kdyby zakázali opravdu ty filmy před tou 22. hodinou, tak to si myslím, že by poškodilo teda ty diváky, kdyby přísně dodržovali ten zákon. A co jiného můžou dělat? Prostě ty orgány se takhle chovají, tak oni prostě jedou v nějaké své politice. Ale já chci říct na závěr této debaty něco jiného. Tohle je vlastně jenom taková krajní věc. Já jsem taky velice znepokojen tou možností, že existuje autocenzura v té podobě, jak o ní hovořil tady Vladimír Just.
Já nevím, prostě člověk nevidí do těch hlav těch redaktorů a já nevím, co tam přesně probíhá, ale třeba Vladimír Just hovořil o tom případu s tou imunologií. To si já velmi přesně vzpomínám, protože my na Radu České televize jsme také dostali stížnost od Ministerstva zdravotnictví nebo některých těch orgánů, které si přejí, aby se přísně dodržovala povinnost očkovat děti. A my jsme se tím zabývali, já jsem na to nějak odpovídal, ale vzhledem k tomu, že prostě Rada České televize vlastně nesmí zveřejňovat ty odpovědi na ty stížnosti, protože by to bylo v rozporu se zákonem zase, že bychom jakoby informovali o těch stěžovatelích a mohli bychom se stát jaksi předmětem trestního stíhání, tak vlastně o tom nikdo nic neví. Já jsem na to odpověděl v tom smyslu, který vlastně, myslím si, blízce zastává Vladimír Just. Je pravda, že ta Rada pro rozhlasové a televizní vysílání měla jiný názor. Ta dokonce udělila pokutu České televizi, myslím, že to bylo 300 000 korun, že to potom stáhli na 100 000 nebo nějak takhle. A nevím, jestli to bylo nakonec zaplaceno, nebo jestli to bylo odpuštěno. Ono u těch pokut vždycky to je tak, že nějaká pokuta se vypíše, potom se o tom ještě dále jedná a pak nějaký soud nebo někdo to. Nakonec to stáhli a nebyla z toho žádná pokuta. Dobře, ale prostě vím, že tam byl výrazně jiné vnímání u té velké rady tohoto případu. A mě taky znepokojilo, že Česká televize k této věci prostě nepřišla s nějakým dalším programem, což podle mého názoru by měla bývala udělat prostě hned týden potom, co se tohleto stalo a vyvolalo to takovou jakoby nevoli v těch řekněme, té lékařské komory a těch lidí z ministerstva zdravotnictví, kteří takto, oni si stěžovali, že to je zneužití prostě veřejnoprávních médií, selhání prostě všech jejich funkcí a tak dále. Takže ten útok byl veliký a já bych si myslel, že by bylo správný, aby byl uspořádán diskusní pořad, do něhož by byli pozváni jak prostě zástupci obou stran a ať si to tam řeknou, jak ty své argumenty. Že to neudělali, to mě vadilo. Dokonce jsem jim to říkal a je pravda, že zase mezi tím uběhla nějaká doba, pak byl nějaký ten pořad, myslím, paní Jilkové nebo koho na podzim, pak bylo něco ještě letos na jaře k tomuto tématu a už to nemá to napětí v té kauze už není tak velké, jako bylo před řekl bych, loni na jaře. Se skočit. Jo, sorry, omlouvám se. Je to složitý případ, ale jako vadí mě, jestli to je tak, že ti lidé v té televizi, ty tvůrci si řekli, aha, tak to je něco, o čem bychom asi neměli mluvit. To je špatně. Potom radši nebudeme nic natáčet. Ještě poslední slovo. Poslední slovo, ti tvůrci si to neřekli, ale ty náměty nebyly vlastně přijatý radši, než se to vyřídí ta správní, to řízení tak nebo onak, až teprve bude toto hotovo, pak se tomu věnujme. Jo. Čili jinými slovy, radši do toho nevrtat. To je prostě ta nejhorší možná reakce, veřejnost se to nedozví, problém je ve vzduchu, ale neřeší se a to je přesně, to jsou ty formy plíživý té cenzury, autocenzury, za kterou nemůžou jenom ty tvůrci, ale i ti, co jsou nad nima. Poslední věc, kterou bych chtěl říct, to, co říkal Martin a to, co říkal kolega, vůbec není v rozporu. To znamená jednak se snažit tu příšernou formuli o té vyváženosti jako 5 minut žid a 5 minut Mengele. Jo. Tohle to je opravdu nejstrašnější mor prostě takzvaných veřejnoprávních médií. Nějakým způsobem teda opravdu zúřadovat nějakou formulací jinou, která by nesnesla to zneužívání. To je jedna věc. A druhá věc je samozřejmě u té televize nějaká hrdost a prostě stát si za svým a když teda ten zákon takhle zatím teda platí, no tak prostě jet to svý a hnát to třeba i k tomu soudu. V případě toho očkování oni sami to stáli a k soudu to nedošlo. To je ten malér, že to vyšumělo. Ale pořád nevznikl. Teď vzniká po roce, konečně ta samá režisérka dostala povolení, že teda může natočit po roce nějaký pokračování. Já vám teda všem děkuju, budeme muset skončit. Já děkuju panelu teda a děkuju taky obecenstvu, že přišli a uvidíme se na 81. čtvrtletníku. Děkuji moc krát.